Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky a já si chci na úvod omluvit, že včera nevyšly a vychází až ve čtvrtek. Dala jsem vám vlastně na YouTube anketu, kde si můžete rozhodnout, zda chcete aktulky alespoň dneska, nebo jestli se na ně vyprdneme, protože Star Stable aktulky vydal až moc pozdě a já už prostě nemám prostor takhle pozdě natáčet, takže... anketu jste rozhodli vy, aktulky jsou teda ve čtvrtek a jenom chci, abyste věděli, že pokud Star Stable půjde tímto směrem dál, tak ty aktulky možná do konce roku dost často nebudou, protože když Star Stable kdysi hodně dávno říkal, že budou aktualizace každou středu, tak ale zmiňoval, že budou mezi 8 a 12 hodinou. V 8 hodin se měly vypnout servery a do 12 hodin by měly být aktualizace hotové. Problém je v tom, že Star Stable se postupem času tak jako strašně posunul a ty servery vypíná prostě později. Jo? Kolikrát je vypne třeba až v 9:30 a logicky do 12 nemá šanci to stihnout. Jenže ve středu já mám jiný priority, než je natáčení Star Stable. A protože Danielka má každou středu balet a od její taneční instruktorky máme vlastně informace, že má opravdu obrovský potenciál tom, jako to někam dotáhnout a že by nás klidně i za 2 roky dokázala dostat do profesionální taneční školy, tak je pochopitelně jako by ten balet pro nás prioritou. Protože Danielka chce vlastně mít budoucnost takhle tu baletní, chce být slavná, užívá si prostě strašně tu pozornost na všech těch vystoupení. Já se omlouvám, já s ním hrozně, protože já nevím, mě ve středu začalo bolet hrozně krk. A teďkon přes noc mám ucpaný nos, takže asi to neslyšíte, co myslím se, nebo aspoň já to strašně slyším. Je to hrozný. Takže abych se vrátila k tomu, tak samozřejmě pro nás je ten balet priorita. Jo, radši půjdu s ní na ten balet, protože sama tam jít nemůže. Je to trošku dál a samotnou ji určitě nenechám. Než abych vynechala balet a její budoucnost a čekala, až tady se Star Stable uráčí vydat aktulky, abych vám mohla natočit. Takže jen taková informace, že pokud nevyjdu do těch 12, tak se může stát, že prostě nevyjdou ty aktulky, jo. Já nevím, mně osobně přijde takový prostě zbytečný to vydávat ve čtvrtek, protože prostě přede mnou to v tu středu už vydá dalších x lidí. Ale zase na druhou stranu vím, že spousta z vás čeká na to, kdy ty aktulky vydám přímo já. Takže tady bych vám potom zase dala prostor na to, abyste se sami rozhodli, zda je chcete alespoň ve čtvrtek, anebo jestli... se na to vyprneme. Každopádně takhle tohle to by bylo ohledně tohle. Ať to víte, protože potom mi pod videa spálí, chodí neustále dotazy, kdy bude Star Stable, budeš ještě vůbec točit Star Stable a tak dále. Tak jenom abyste věděli. Protože Star Stable není moc velká studnice contentu. Jo, tady jsou prostě hlavně ty aktualizace. Chtěla jsem o víkendu vydat pokračování ze stáda, ale protože Star Stable nebyl schopný stále opravit ten fotomod, tak já jsem nemohla nafotit fotky, tím pádem jsem to odložila. Takže tady to jsou takové asi dvě věci, které budu natáčet nejčastěji. Je možné, že potom v prosinci se celá situace změní, protože Danielka už je v této skupině pouze do prosince, kdy má poslední vystoupení. A potom vlastně, protože už je na tuto skupinku pokročila, protože tam chodí třeba i 6leté děti, tak bude přestupovat do jiné skupinky, která má balet v pondělí. Nevím přesně, který datum to bude. Ještě nemáme info přesně, takže to nevím přesně. Ale od prosince by potom zase aktulky mohly být pravidelně, protože středy bychom nikam nechodili. Problém je v tom, že tady máme pár jakoby problémů, protože Danielka má v pondělky školu dlouhou, takže je možný, že by se balet nestíhal. Takže tady ještě řešíme, jak by se to dalo vyřešit, kdy by vlastně mohla na ten balet chodit, protože reálně má jenom středy a pátky krátký ve škole. Jinak se vrací až v 16:30 ze školy a no, prostě to už ten balet nestíhá. Takže uvidíme, jak to bude. Tolik info k tomuhle. A teďkon teda se vrhneme na aktulky. Já to tady zase strašně zdržuju, ale chtěla jsem, ať to víte, protože ty dotazy, jestli bude vůbec ještě Star Stable, tak je jich strašně moc. Tak ať víte důvod, proč ty aktulky nejsou. Ty narozeniny jsem nenatáčela, protože jsem byla naprosto bez nálady. Ale
Včera prostě to nešlo, jo, jakože čekala jsem tu jak ty dít, mezitím jsem natočila dvě videa k Páli, jedno jsem stihla i sestříhat, jedno jsem si natočila jakože na večer a Star Stable furt nikde, jo, takže je mi líto, ale pokud Star Stable nebude plnit svoje slovo a nebude ty aktulky mít do 12, tak se prostě bude stávat, že ty aktulky ve středu nebudou. Co tu máme teďkon tuto středu nového? Jako první tady máme věc, která se nás konkrétně netýká, ale myslím si, že stojí za zmínku. A to je to, že včera probíhal přesun ukrajinských hráčů z ruských serverů na jakoby soukromý ukrajinský servery. Teďkon mají vlastně svoje servery. Dokážu si představit, jaká atmosféra asi panovala na ruských serverech. Já jsem třeba vůbec nevěděla, že jsou Ukrajinci a Rusové na jedných serverech. Nevím, já jsem se o to nějak jako nikdy nezajímala prostě, jo. Nějaký jako rozdělení serveru na sesku. Nikdy jsem to neřešila. A vlastně včera, dokud se to nezačalo dít, tak jsem to netušila. A včera jsem to vlastně zjistila. Se docela divím, že s tím přišel Star Stable tým až jako po tak dlouhý době od té vlastně události ve světě. Za tu dobu tam musel probíhat prostě teror neskutečný. Já si to fakt jako dokážu představit, protože znám, jaký lidi dokážou být kreténi a prostě, no jako asi si to umíme představit všichni. Takže vlastně včera se ukrajinští hráči z ruských serverů přesouvali na jiný server, který byl v tu chvíli otevřen vlastně v ruské oblasti. A jakmile se všichni přesunou, nevím, jestli se to stihlo už včera, nebo jestli to je do nějakého konkrétního data, tak jakmile se všichni přesunou, tak se ten server vezme a přesune se z té ruské oblasti na tu ukrajinskou. Nebo aspoň takhle jsem to pochopila z toho news. Takže tolik k tomu, co se dělo včera. Mám pocit, že i díky tomu vlastně ty aktualizace strašně trvaly, protože opět Star Stable tam měl nějaký prostě problémy. No jinak za mě teda tohle je strašně hezký gesto od Star Stable. Jo, jako to určitě, to asi nebudeme o tom diskutovat. Přijde mi trošku divný, že s tím přišli až po takový dlouhý době, že s tím nepřišli prostě dřív a jako, že to nenapadlo, jo? Že prostě to nenapadlo, že vlastně já jsem viděla něco, že to bylo na základě toho, že lidi prostě tady dlensto po Star Stable týmu chtěli, že je to nenapadlo prostě samotný, já nevím. Když už prostě zakládám ten server a vím, nebo jo, když už jsem ten vývojář a vím, že ten server mají ti Ukrajinci z Rusy stejný, tak přece mi musí být jasný, že tam budou prožívat naprostý teror, takže fakt se divím, že s tím nepřišli sami a nepřišli s tím dřív. Nicméně myslím si, že to bude úplně zbytečný krok, pokud to teda Star Stable nemá nějakým způsobem pošéfený, ale jak známe Star Stable, tak si myslím, že ne. Protože Star Stable přímo v news apeloval na ruský hráče, aby se na ten server nepřesouvali. Já nevím jak vy, ale já jsem zažila ve svém životě spoustu kreténů, kterým, když jste řekli nedělej tohle, tak just, protože to byl prostě provokatér, tak just to udělal. Jenom aby prostě dělal dusno a vytáčel ty lidi, tak just udělal přesný opak. Takže já osobně se bojím, že se najde spousta takových hráčů, kteří přejdou, aby dělali teror i na těch ukrajinských serverech. Takže se trošku bojím toho, že to bylo celý zbytečný, ale možná se pletu, třeba to Star Stable má nějakým způsobem ošéfený. Já teda budu doufat, že ukrajinští hráči budou mít konečně klid a že tam těchto těch vysíračů budou mít co nejméně. A když už tam budou mít ruské hráče, tak ve větším množství hlavně takový, který se tam třeba přesouvali jenom proto, že mají vlastně ukrajinský kamarády, se kterými hrajou. Tolik k tomuhle, já jsem se vám tu nějaké rozkecala, Ježíši Kriste, ani nechci vědět, kolik minut už to má. Každopádně přesuneme se k informaci
ohledně narozenin. Toto je prosím vás poslední týden narozenin, takže pokud ještě nemáte hotovo, máte poslední týden na to si všecko splnit, všecko pokoupit, ať máte všecko, co chcete a ve středu narozeniny končí. Tak, teďkon se přesuneme na observatoř. Mario má totiž nový dalekohled a chtěl by se nám s ním pochlubit. K tomu, aby se vám zpřístupnil tento quest, který si teďkon půjdeme dělat, tak musíte být pochopitelně starý hráč, musíte mít odemčený závod s tou, na té observatoři a přivést Elzu Einstein do Nikova tábora. Ten Mario, já se nemůžu pomoct, ale vypadá hrozně. Jakože, já se omlouvám, že zase něco budu kritizovat, ale když už nás po milion letech, no podívejte se na něj, prostě úplně jiný hry, když už nás prostě po stoletech vlastně vláčí tady na tu observatoř, protože tady to bylo doteďka mrtvý, tak by si myslím, jakože zasloužil ten Mario trošku jako remake, ale okej, no. Fakt on vůbec do té scenérie nepatří, prostě jo, nesedí tam, tady ty keře jsou úplně jiná grafika. A už jako vůbec nemluvím o naší postavičce teďkon, jak vedle něj musíme vypadat. No, jako podívejte se na to, jo. To je prostě úplně rozdíl, neskutečný. No, teďkon máme teda Mariovi ten teleskop doníst, takže nevím, nikde nevidím žádný puntík, kde by se dal najít, ale nějaký informace nám dal vlastně formou zprávy, takže, aha, tam už dole to svítí, už to vidím, nebo teda dole, tady nahoře to svítí. Už to vidím, tak to tady vezmeme. Jop, a jdeme zpátky nahoru. Tak, provedeme unboxing, já nevím, jestli musím. No, slíst. Tak se podíváme. Oh, yeah. OK. Takže, jo. Jo. OK, takže, jo, takhle to myší máme dělat. Já tady mačkám šipečky. A proč to nemohlo být i šipečky? Proč to nemohlo být i jako VSAD nebo šipkama a zároveň i myší? Tady je nějaký souhvězdí, možná to vypadá, že je to ono. Já si myslím, že by to i mohlo být, jenom teďkon to trošičku napasovat. I jako upřímně, myslím si, že kdyby se to dělalo myší, tak je to mnohem jako lepší, ale teda myší. Ah, yes, šipečkama VSAD, tou myší já nejsem tak zručná jako tou, nevím. Jo, máme najít něco dalšího, či? OK, tak já si to oddalím, protože tak se mi to hledá prostě líp. Co tady nahoře? Hej, stůj. Já nevím, možná, když to přiblížíme, tak to bude vypadat trošku nahoru. Vy neříkejte, že to není ono. A, to víte, že to je ono. Ježiši, když jste meteorit. Přesně takhle umřeli dinosauři. Je to tady konec světa, Mario, utíkej. To jsme ještě jako čekali na den, jo? Než půjdeme ten shooter vzít. To už by tam dávno někdo sebral, tyjo. Určitě by to na nás nečekalo. Dobroš, Mario, hele. Pojďme pro ten šutr, ne? Nechceš ten šutr vidět, sekra? Já jsem zvědavá na ten šutr. Tady někde, mezi těma šutrama. To spadlo. Yes, tady za tou kytičkou, tu si přesně pamatuju. V
inventáři to nemáme, já jsem si to chtěla prohlídnout. Oni se dřív normálně questový itemy dávali do inventáře a od určitý doby se tam prostě nedávají. Ona to vždycky strčí do kapsy, ale v inventáři to prostě nemá. Nevím, jestli se to strká do zadku nebo kam, ale prostě... Já si chci občas i ty předměty prostě prohlídnout a jako nemám jak. Tak, máme jít za Nikem, takže Niku, co nám povíš? Téhle oblasti bych taky přála jako remake, protože ta je tak strašně ošklivá, ta oblast. A mě to hrozně mrzí, protože tady by se dali dělat krásné fotky, kdyby to tu vypadalo trošku líp. Vůbec nemám tušení, co tu právě v tuto chvíli dělám, ale ten freeze mi tu strašně překáží. Už. Aha, jo, dobře. Tak takhle přesně ty pracuješ s nářadím, výborně. Jo. Super. OK. Tak, máme se vrátit za Mariem a koukám, že moje postavička je naprostý kleptoman, protože prostě to kladivo si musela vzít za každou cenu sebou. Tak, jsme zpět u Mária a Mario už bys mohl se dokecat, protože tyhle ty questy mě upřímně nebaví. Já nevím, je to takový... Já nevím. Radši bych se asi dívala na remakenutýho Mária při té konverzaci, než na tu komickou postavičku. Ježíš, už tu máme zase noc, tyve, podívejte se. Jeden quest a já tu zestárnu o několik let. Souhvězdí Klisna. Já se zase asi oddálím, protože tak se mi to hledá líp. Ježíš, to bude určitě ono. Jenom to teďkon... napasovat. Krucinál, bože, to se strašně ovládá. Fakt, kdyby to udělali šipkama, tak by udělali mnohem prostě líp. Ježíš, špatný tlačí. No, já jsem kripl. No dobře, trefili jsme to. To je pěkné. OK, takže to je všechno. Tak, děkuji Mario za úžasnou zkušenost stát se hvězdářem. Nikovi děkuji za kladivo a máme tady předmět do taštičky. Máme tady teda předmět do taštičky, takhle tam máme nějaký dalekohled, máme tam šutr květinku, prostě nějakou lahvičku. Je to zase věc, kterou strčím do skříně a už ji v životě nevytáhnu, ale proč ne, třeba se to někdy bude hodit. No a jako poslední dnešní novinka je výměna magických koní. Klasicky u majáku nad Moorlandem můžeme najít teďkon Hufflingy, Hemeru a Anteju. Koníci stojí 900 starcoinů. A tak to vypadá ten druhý, jsou to vlastně takový první jednorožci. No a samozřejmě k ním nesmí chybět magičtí mazlíčci. Ty mazlíčky si přesně nepamatuju, kolik stojí, protože já je mám a když otevřu ten jejich obchod, tak tam je prázdno. A na news byla napsaná pouze cena těch koní, takže
Ale počítejte buď 350 nebo 400 starcoinů, tak a totiž ty mazlíčci běžně stojí. Koníci z jejich mazlíčci, co to melu, Ježíši Kriste. Koníci z jejich mazlíčky, koníci z jejich mazlíčky, co jsem chtěla říct. Ježíši Kriste, já jsem neschopná. Já si potřebuji lehnout do postele, mě bolí hlava. Koníci z jejich mazlíčky tu budou do 25.10. Pokud příští týden Star Stable nebude meškat s aktulkama, tak se podíváme na problém s liškama, který bude mít Jasper na farmě. Jo, a úplně jsem na začátku zapomněla zmínit můj outfit, jo, prosím vás. V minulém videjku mělo nejvíce hlasů barva fialová a modrá. Takže jsem se z toho pokoušela udělat takovýhle setík. Vůbec si nejsem jistá s ním, jo? Ten minulý setík, ten mě hodně překvapil, ten se mi strašně líbil. Tady to bylo takový, že je to takový zvláštní, něco mi na tom nesedí a nevím přesně, co mi na tom nesedí. Každopádně snažila jsem se, nechci dělat úplně jakoby čistě ty dvě barvičky, snažím se to vždycky nějak jakoby rozbourat trošičku nějakýma neutrálníma barvama, takže jsem si dala bílý kalhoty, ale jinak jsem se snažila, aby to teda bylo modrofialový. Sice je to levandulová fialová, ale furt je to fialová, že jo, prostě počítá se to, že jo, napište mi do komentáře, jak se vám tento outfit líbí. Mně moc teda, nevím, já jsem se snažila udělat jako co nejlepší jsem uměla, ale myslím si, že teda tenhle ten se mi fakt nepovedl, je to divný takový. Ale je to taková challenge, takže pod tímto videem opět budete moct najít komentář, který vám připnu, pod který můžete opět dávat barvičky, každý prosím jednu barvičku a pokud už někdo před váma napíše barvičku, kterou chcete napsat, tak jí dejte like. Dvě barvičky, které budou mít největší počet lajků do příštího videa, tak v příštím videu podle toho zkusím složit další setík a třeba bude lepší než tenhle. Dneska se s váma loučím, doufám, že se vám videjko líbilo. Určitě budu ráda, když mi zanecháte vědět lajkem, komentářem, můžete videjko i sdílet a pokud ještě nemáte odběr, tak nezapomeňte prosím na odběr, protože má videa sleduje více neodběratelů než odběratelů, takže mě tím strašně pomůžete a vás to vlastně vůbec nic nestojí, jenom jeden namáhavý klik prstem na myši. Mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videjka. Ahoj!